Právě za mnou přistál vrtulník s generálem Kopeckým, velitelem velitelství pro operace, který velí všem vojenským jednotkám po celé republice v boji proti koronavirové infekci. Tady v Nových Zámcích u Litovle jsme vybudovali kontrolní stanoviště, které slouží místním při vjezdu či výjezdu z karantény zasažené obce. Nově jsme vybudovali i novou vyšetřovnu, která posílí už tak dobré schopnosti našich zdravotníků. Spolu to zvládneme, jsme armáda, jsme připraveni.